Jsem 78 let. Mám stent v srdci a dceru v Brně, která se mnou nemluví. Odešel jsem v březnu roku 1977. Jana měla 3 roky. A ona celý svůj život věřila, že jsem odešel za jinou ženou do Vídně. Že jsem si vybral svobodu místo rodiny. Že jsem ji opustil, protože jsem chtěl. Letos v prosinci jsem nasedl do vlaku do Brna. Poprvé za 46 let. Nechte mě vysvětlit proč. Narodil jsem se v roce 1946 v Praze. Syn typografa, který pracoval pro Rudé právo a o tom nikdy poté nemluvil. Vyrostl jsem s vůní inkoustu a horkého olova v otcových šatech. A bylo přirozené, že jsem šel do řemesla, ne do ideologie. V roce 1965 jsem začal pracovat v malé tiskárně v Žižkově. V srpnu 1968, když sovětské tanky vjely do Prahy, stál jsem na náměstí Republiky s ostatními tiskaři a tiskli jsme letáky odporu až do rána. Jaro trvalo 8 měsíců. Normalizace trvala 20 let. Hanu jsem poznal v roce 1970 na tajném čtení v bytě ve Vinohradech. Přinesla ručně přepsaný Kafkův Proces. Vzali jsme se v roce 1972. Jana se narodila v roce 1974. Byli jsme šťastní tou omezenou šťastností lidí, kteří vědí, že telefon může být odposloucháván. O určitých věcech jsme mluvili jen venku, za větru, na procházkách. V lednu 1977 začala cirkulovat Charta 77. Byl jsem jeden z prvních, kdo ji podepsal. Ne z hrdinství, tehdy bych to tak nenazval. Jednoduše proto, že jsem tolik těch dokumentů fyzicky vytiskl v té sklepní místnosti v Žižkově, že by bylo pokrytecké tam nebýt i na papíře. V únoru přišla StB. Odvedli mě na 11 dní. Co se stalo během těch 11 dnů, to jsem neřekl nikomu. Ani Haně. Vrátil jsem se s přelámaným nosem a jistotou, že přijdou znovu. V březnu mi jeden kontakt přinesl doklady a plán. Vlak do Brna, pak do Bratislavy, pak Vídeň s cizím pasem. Měl jsem 2 dny na rozhodnutí. Té noci jsem se díval na Janu, jak spí. Měla 3 roky a spala s pažemi rozpaženými, jako by čekala, že spadne a věřila, že někdo přijde. Řekl jsem Haně, že se vrátím za 6 měsíců, až se věci uklidní. Ona řekla, jeď. A já jel. Odejít může být forma lásky. Tuto větu mi řekl Pavel Kohout ve Vídni v roce 1978, když jsem ještě čekal na odpověď od Hany. Řekl to jako útěchu. Já jsem tomu nikdy úplně nevěřil, ale opakoval jsem si to 45 let jako anestetikum. Napsal jsem 77 dopisů. Ne, to není přesné. Napsal jsem 47 dopisů Haně mezi březnem 1977 a listopadem 1982. Pak přestaly přicházet odpovědi, nebo spíše žádné odpovědi nikdy nepřišly. A já jsem si myslel, že Hana si vybrala mlčení, že si vybrala pokračovat bez mě.
Interpretoval jsem její ticho jako odmítnutí a přestal jsem psát. V Mnichově jsem sestavil nový život. Práce v exilovém nakladatelství, pronajatý pokoj, pak byt. Roky plynuly s tvrdostí žuly. Nikdy jsem se znovu neoženil. Nikdy jsem neměl další děti. V roce 2007 jsem odešel do důchodu. V roce 2009 jsem se vrátil do Prahy, protože v Mnichově už nebyl důvod zůstat a Praha bylo jediné místo, které jsem ještě uměl nazpaměť. Bydlím v Dejvicích, v bytě se 2 pokoji. Druhý pokoj má čistě prostlané prostěradlo a přeloženou přikrývku u nohou postele. Jana tam nikdy nepřišla. Každý měsíc jsem měnil prostěradlo 14 let. V srpnu 2019 zemřela Hana na rakovinu plic. Dověděl jsem se to od její sestry Dagmar, ne od Jany. V říjnu 2019 mi Jana poslala zprávu přes WhatsApp. Jen fotografii. Kovová krabice otevřená. Uvnitř 47 obálek se razítky STB. Nikdy nedoručeno. Žádné slovo, jen ta fotografie. Hana dopisy nikdy nedostala. STB vše zachytila. A ona celý život nevěděla, že jsem psal. A já celý život nevěděl, že ona nedostávala. 2 mlčení, která se živila navzájem 45 let. Jana dopsala 1 větu. Vím, že nešlo o ženu. Nemusíš nic vysvětlovat. Nemluví se mnou, protože slova dopsaná ve 48 letech, po celém životě vystavěném na špatném příběhu, nejsou snadná. Rozumím tomu. Nebo se snažím rozumět. Ondřej Beneš, jediný přítel z doby Charty, který ještě žije, mě vidí každou poslední čtvrtek v měsíci v kavárně v Dejvicích. Říká vždy totéž. Jeď tam. Co řekneš, nehraje takovou roli jako to, že tam přijdeš. Já odpovídám, že Jana bydlí v Brně. On odpovídá, a Brno leží na Marsu? V listopadu mi doktor Horáček, můj kardiolog, ukázal výsledky a řekl bez přímého pohledu, máte srdce člověka, který se hodně stará a málo odpočívá. Pokud je něco, co potřebujete vyřešit, vyřešte to před příštím zimou. Řekl to jako lékařský pokyn. Pro mě to znělo jako termín. V pondělí ráno v říjnu 2023 v 5:17 překládal jsem báseň Jána Kolára a uprostřed verše jsem přestal. Vzal jsem telefon, otevřel WhatsApp. Napsal jsem Janě 3 odstavce o dopisech, o STB, o roce 1977. Přečetl jsem to. Smazal vše. Napsal jsem, Jano, vím, že nemám právo nic žádat, ale je mi 78 a mám stent. Chtěl bych tě jednou vidět. Jen jednou. Ne, abych se vysvětloval. Jen, abych tě viděl. Odeslal jsem to. Otočil telefon obrazovkou dolů. Pokračoval v překladu. Topení v bytě cvaklo 4krát za 28 minut, než jsem se znovu podíval. Doručeno, nepřečteno. O 3 týdny později mi Ondřej přinesl do kavárny Louvre fotografii. Našel ji v pozůstalosti přítele.
Hana a já v roce 1971 ve Vinohradech na tajném čtení. Ona se směje něčemu mimo záběr. Já se dívám na ní. Jana se ještě nenarodila. 3 dny jsem rozhodoval. 4. den jsem Janě poslal fotografii s jednou větou. Tvoje matka, 1971. Taková byla. Za 40 minut přečteno. 2 modré fajfky, žádná odpověď. Ale přečteno. Díval jsem se na ty 2 modré fajfky celé odpoledne jako na nové písmo. V pátek v prosinci jsem vstal ve 4 ráno. Koupil jsem lístek online. Trvalo mi to 45 minut, protože jsem systém nikdy nepoužíval. Vzal jsem starou koženkovou tašku z Mnichova. Dovnitř jsem uložil fotografii Hany z roku 1971, vydání Máchy z roku 1936, které patřilo mému otci a které chci jednou nechat Janě, a ručně psaný dopis 4 stránek, který jsem přepisoval 2 týdny. Vlak odjel z hlavního nádraží v 7:12. Seděl jsem u okna a díval jsem se na zmrzlá moravská pole. A uvědomil jsem si, že jsem tuto cestu nedělal od roku 1977. Tehdy jsem jel opačným směrem, na jih, do Bratislavy, s cizím pasem a špatným kabátem na vídeňský mráz. Nyní jsem jel na východ, k ní. Zavřel jsem oči. Srdce udělalo nepravidelný rytmus na 11 sekund. Počítal jsem. A vrátilo se. V recepci gymnázia Jana Palacha v Brně mě recepční usadila na plastovou oranžovou lavičku. Řekla, že profesorka Šimánková je ve vyučování. V 11:15 zazvonil zvonek. Jana vyšla z chodby s perem v ruce a sešitem. Zastavila se úplně, když mě uviděla. 5 sekund. Stejné jantarové oči jako moje. Stejné divoké obočí. Řekla tlumeně, ale slyšitelně: ne tady. Otočila se a šla zpět do třídy. Dveře se zavřely. Recepční předstírala, že nic neviděla. Jeden 16letý student se na mě díval s adolescentní zvědavostí bez zlého úmyslu. Sedl jsem zpět na oranžovou lavičku. Otevřel tašku. Podíval jsem se na 4stránkový dopis. Zavřel tašku. Chodba voněla tenisovou gumou a školní jídelnou. Srdce udělalo 2 nepravidelné úhozy. 3krát jsem se zhluboka nadechl, jak mě naučil kardiolog. Neřekla ne. Řekla: ne tady. V kavárně Savoy, 3 bloky od gymnázia, ve 12:47 Jana vstoupila v kabátě. Sedla si naproti mě. Kabát si nesundala. Znamení, že může odejít kdykoliv. Objednala kávu. Mečela 40 sekund, pak: máš 15 minut. Oběd končí v 1. Otevřel jsem tašku. Položil fotografii Hany z roku 1971 na stůl mezi nás. Jana se podívala. Nesáhla na ní. Položil jsem ručně psaný dopis. Jana se podívala na 100 stránek. Tady to číst nebudu. Nemusíš teď. Musíš vědět jednu věc. Pauza. Ona ty dopisy dostala. STB je měla.
Ona je nikdy nedostala, nevěděla, že jsem psal. Jana nezměnila výraz, ale ruka, která ležela na stole, její dlouhé prsty, stejné jako moje, se pomalu sevřela v pěst. Dlouhá pauza. Kolik? 47. Jana zavřela oči. Když je otevřela, máš kopie? Ne, byly originály. Zůstaly v krabici STB. Ta krabice, kterou Jana našla, měla jen obálky. Jana jednou pomalu přikývla. Vstala, vzala fotografii Hany, poprvé sála na něco mého. Dopis na stole nechala. U dveří se zastavila s rukou na klice a řekla, aniž se otočila, nic neslibuji, ale můžeš mi psát. Dopisem, ne zprávou. Vyšla. Začal padat jemný sníh. První sníh té zimy nad Brnem. Profesor Libor Dvořák, 84 let, historik z Karlovy univerzity, který napsal v roce 2001 knihu o systematickém zachytávání pošty STB, mi jednou řekl, režim nezničil vztahy tím, že lidi fyzicky oddělil. Zničil je tím, že zničil důkaz, že láska pokračuje. Bez dopisů vypadalo mlčení jako volba. A volba vypadá jako vina. To je elegantnější než jakékoliv mučení. Přečetl jsem jeho knihu v noci jedním dechem v roce 2019. Napsal jsem mu dopis. Odpověděl. Setkali jsme se 3krát. Teprve on pojmenoval to, co se stalo, jako státní mechanismus. Ne jako moje selhání nebo Hanino. To nevymaže 45 let absence, ale dává mi strukturu pro rozhovor s Janou, který není jen omluva. Vrátil jsem se do Prahy v sobotu odpoledne. Na hlavním nádraží jsem se zastavil v hale 2 minuty. Stejná hala jako v březnu 1977, s cizím pasem a špatným kabátem. Sloupy jsou stejné. Hala byla zrekonstruována. Pokračoval jsem v chůzi. Doma v Dejvicích jsem poprvé od roku 2009 otevřel dveře druhého pokoje. Vešel jsem. Sedl na postel s čistým prostěradlem. Zůstal jsem tam 20 minut. Neplakal jsem. Vstal jsem, nechal jsem dveře otevřené. Zavolal jsem Ondřejovi. Když zvedl, řekl jsem jen, jel jsem. Pauza. A ona přišla do kavárny. Ondřej mlčel 3 sekundy. Pak, tak jdi dát si pivo, Miroslave. Pro Boha živého. Téhož večera jsem si sedl ke stolu. Vzal jsem dýmku amfora z modrého talíře, tu samou, co jsem kouřil ve Vídni v roce 1977, když jsem čekal, jestli Hana zavolá. Přestal jsem kouřit v roce 1995. Dýmka stojí na stole nabitá, nikdy nezapálená. Držel jsem ji 3 minuty a pochopil jsem, že přestala být trestem a stala se prostě předmětem. Vrátil jsem ji na talíř. Vrátil se k překladu Kolára. Verš, u kterého jsem v pondělí přestal, čekal. Dokončil jsem ho. Odejít může být forma lásky. Kohout mi to řekl jako útěchu v roce 1978.
Věřil jsem tomu napůl. Opakoval jsem si to jako anestetikum 45 let. Odchod byl formou lásky a zároveň věcí, která Janě nejvíce ublížila. Obě věci jsou pravdivé najednou. A po celá desetiletí jsem používal jednu, abych nemusel vidět druhou. Jana nepotřebovala abstraktní ochranu. Potřebovala konkrétního otce. Tyto dvě věci mohly být pravdivé zároveň a já jsem jednu z nich bral jako výmluvu, proč se na tu druhou nedívat. To, co se naučím pozdě, jako skoro všechno, je, že přijít není totéž jako vysvětlovat. Jana v kavárně nevyžadovala vysvětlení. Vyžádala si dopis. Dopisy znovu. Tentýž předmět, který režim použil ke zničení vztahu, může nyní, psány ze svobodné vůle a tentokrát bez zachytávání, začít budovat něco, co ještě nemá jméno. Možná to není odpuštění. Možná je to jen přítomnost. Nejzákladnější forma lásky, kterou ještě mohu nabídnout. A ona tím, že dopisy vyžádala, řekla, že je ochotna je přijímat. Jmenuji se Miroslav Šimánek. Je mi 78 let. Mám stent, artritická klouby a dceru v Brně, která mi řekla, že jí mohu psát dopisem. Minulý týden jsem napsal první dopis. O ránu v březnu 1977, kdy jsem odjel. 4 strany ručně. Nevím, jestli Jana bude číst. Psal jsem tak jako tak. Byl ve vašem životě někdo, kdo odešel, nebo od koho jste vy odešli, a jehož mlčení jste brali jako odpověď? A co kdyby to mlčení mělo jiné vysvětlení, které k vám nikdy nedorazilo?